V sobotu 19. prosince jsme navštívili zimní stadion v Mariánských Lázních, kde se konal vánoční turnaj dětí druhých tříd. Tak dneska pořádá hokejový oddíl Mariánské Lázně turnaj proti nejmenší děti. Jsou to děti vo věkové kategorii druhých tříd. Prakticky jsou to ty nejmenší, je to jejich první turnaj v jejich hokejové kariéře, která prakticky dnešním dnem začala. Jak můžete vidět potom z záběru, tak kluci už docela umí bruslit, už to vypadá trošku jako hokej, když na nějaký úrovni jsou bojovní a hlavně se hejbou, což je asi v dnešní době ten hlavní klad. Dá se říct, že organizátoři a hlavně to byli organizátoři z Hrad rodičů, pozvali týmy z celých Čech, dá se říct, a máme tady 8 týmů, jsou tady týmy z Děčína, Třemošny, 2 týmy z Plzně, Domažlic, náš tým samozřejmě. Dále je to tým z Ostrova a z Braslavy. Zajímalo nás, jaký měl turnaj herní systém. Hrálo se ve 2 čtyřčlenných skupinách, první 2 všichni postupují, hrají se tak systémem první se čtvrtým a pak hrají už o umístění. Za náš tým nastoupilo 12 malých odvážlivců, z toho byli 2 brankáři. A velice překvapili, v té první skupině vyhráli první 2 úvodní utkání, porazili, dá se říct, první tým Plzně, pak vyhráli ještě jedno utkání a teď budou za malou chvíli bojovat o postup do semifinále a finále. Organizátoři jsou s vánočním turnajem velmi spokojeni. Přijelo téměř 100 dětí, s nimi samozřejmě i rodiče, takže na zimním stadionu byla opravdu skvělá atmosféra. Výtěžek z tohoto turnaje, jestli nějaký bude, tak je věnován na mládežnický hokej, to znamená nákup hokejové výstroje, hokejek pro ty nejmenší. Tímto bych chtěl apelovat na rodiče, ať přijdou s mladýma klukama se podívat na zimní stadion, můžou si zabruslit a klidně dostanou i výstroj na začátek a můžou bez větších finančních problémů začít hrát hokej. Na závěr bych chtěl ještě samozřejmě poděkovat všem sponzorům, kteří se na dnešní akci podíleli. Jejich celá škála. Obzvlášť musíme poděkovat městu Mariánské Lázně, Karlovarskému kraji a samozřejmě SMS jako našemu středisku sportu tady v Mariánské Lázni. Podařilo se nám získat spoustu cen a dárků, takže budou všichni, co se tady turné zúčastní, děti odměněný, dostanou tašku, nějaké drobné dárky, nejlepší střelec, nejlepší brankář, dostanou cenu i trenéři a vedoucí těch družstev a bombonek takový bude i dárek pro nejlepší fanoušky. Na závěr zmíníme, že turnaj ovládli hokejisté z Třemošné a naši skončili na krásném 4. místě.